poslední cestou, kterou jsme už jednou šli z částí, ale jenom jsme si byli takový kousek. Protože jelikož tam chtěl jeden prstínek, který tam není. Tak mě docela trápí, že mám jenom zatím 7 estusek, že prostě nemůžu, nedaří se najít i další. Normálně bych měl mít tady víc. Mám nový zbraň, nový armor. Větší damage. Teď o tom mluvím, vole. Že v něm je víc estusek. A báco, tady je jedna. No dobrý, tak potom, až naštívím emerald, tak si to u ní vylepším. Na 8 estusku, zatím na to 7. Vysoká. A jde se dále. Když vás ruším při večeří, ale potřebuji vám hodit. A jo, já se k němu skočím, která bude potřeba. Tam, kam se chystám, to bude bohu. A to doslova. Už mnoho to tam bylo o hubu. Jde musím najít 4. Tak přijde důc a se... Tak, už takhle vedou 3 cesty. Pod ní se dáme touto, protože vím, že je svatá. A taky tady jde hovno vidět a jsou tady průhlední enemáci. Oni jdou vidět, ale prostě musíte se soustředit, fakt hodně. Tak. Dobrý, asi si mě nevšimli. Tady si potřebuji pokecat s tímto, s touto hlavou. Leave me be. I like it quiet. Leave me be. Mám rád ticho, opust mě. What business have you here, traveler? You may call me Vengal, if I deserve a name in this sorry state. 'Tis rare to flap these gums. This is pleasant. Long ago, I was hired to defend the kingdom. I remember a long, brutal fight, and then somebody killed me. So I thought. I came to and found myself like this.
explains it. But it's not so bad, really. Now I watch the days go by, and gaze at the night sky, thinking of the finer things, far removed from war. I've grown weary of battle, but did not realize it until now. I know not what brings you on this journey, nor will I deign to ask. You may bear a great burden, but don't we all? I prefer to stay my distance. But I want to warn you of something. My body. I see visions. My body, headless, raging without me. My body wielding my sword, a sword forged only to kill. My body will show no mercy. If you see the wretched thing, stay far away. Varujeme před bitkem jeho těla, že by mě mohlo zabít, když mě uvidí. I learn new things every day. Things never learned in battle. And thanks to you, I've recalled the joy of conversation. If I can help you, if you require something, do speak up. Tak, buy item, Claymore a... Já, Greatsword, tady si můžeme koupit od něho, super, ještě mi ti ruši, že? A potom jsme to mohli dát do dual wieldu. Ale to by stálo moc tohle. Moc. Farewell. I will retire. Jo to. No, raz, dva, tři. Moc. Kolik toho unesu? Tak, tady máme první oxingla. Ještě vidím. Zasi. Tady. Vracím. Ne, to jdu k Drangrajku. Nebo... Ty vole, ta maska, strom. Dřív nešel by to zrušit? Jo, tady je ta bedna, kterou chci. Lučíš li? Florenti ring plus jedna. To znamená ten ring na lepší recover staminy. A tady ještě něco bylo. Ano, tady má. Patrno, protože vlevo je se šup dolů. Samozřejmě na konci čeká nic pěkného než smrt. Tady si. Vedle bedny přímo. Pojď sem. Blíž. Si tu bednu nechci rozbit. Thank you.
jsem co dělal. Old Sun Ring. Jo, toto, že padá víc věcí. To jsem si chtěl vzít. Místo toho protectionu. Protože mám ring na duše, ring na věci. Lepší pád duší. Sun Seal to není. Old Sun Ring. Explodes at Damage Threshold. Nevím, co to je. Překladu. Snad vy to víte, a to je důležité, to, že to nevím já, to je věc vedlejší, to je jenom moje debilita. Ne, k hradu, tady ještě je to lokace. Jasně. Hele, kamarád! Nebo, ne, počkat! Teba průhledám lidi, jako jak jde líp vidět. Tady by měl být Windfire. Ano, je tady. Sedneme si, uděláme hračí. A... jelikož toto se to se pojede dál, tak se ještě vrátím. Vrátím se před Windfire. Nepůjdu přes ten les znovu. Sem, ukážu další střed. Tadyma, protože tadyma to potom neprojdu, to budu potřebovat. Kurvy rychle. Jo a tady bude tento fešák. No, pojď sem. Hači. Knight Ultra Great Sword. Nemáme to už jenom nahoru. Nemáme Black Knight Great Sword. Toto je Black Knight Ultra Great Sword. Ty kráso, to je nádherná zbraň. Thank you.
potřebuji symbol produktu. To je prsten krále. To až... Myslím, předtím než zabiju toho krále, nebo až po něm. Nevím, každopádně. Co jsme si tady toto ukázali, tak ještě jednou načneme. A v příštím díle se uvidí, čím budu pokračovat. To ještě sám moc nevím. Tady máme už kousek šví, tak jsem hledal ten ring, který tady není. Dragon Slayer Crested Axe? To zase co má být, ty vole? Tady je tolik nových věcí. Kde to sakra je? Dragon Slayer Crescent Axe. Tak jsem slepý, asi jo. Ne. Tady. A čekal jsem něco lepšího. Shrine of Winter. Toto je teda v tom případě asi... To bylo toho DLCčka, hádám, to vypadá úplně podobně. Že jo. Ten třetí stup. Jo, Tady ještě nemáme co dělat. Ani zdaleka. Takže proč? Pokračujeme na špatnou stranu. My musíme... Kdo jsem pokračoval dobře? No ne, tady mám. Soul of a Hero, to dodá myslím 8000.
tady máme tu čtvrtou cestu. Odpočni si a umři. Pojď sem. Pízdo. Tady máme Drunk Lake v celé své kráse. Your soul is still frail and pallid. If you proceed regardless, your fate will be more terrible than mere life or death. But I will not stop you, if that is your heart's desire. Your soul is still frail and pallid. If you proceed, but I will not. Ale Drunk Lake si ukážeme až po tom, co projdu jinou lokací, a sice to nevím z hlavy, jak se jmenuje, ale hned vám to povím. Tohle video bylo bez bose, se vám líbilo. A příště už ten boss fight snad bude. Tak jo, díky za sledování a na viděnou příště.